Už to jede, jede. Zdraví vás kapela Fireball. Tímhle bychom vás chtěli pozvat na benefiční festival Rockart, který se koná v Rapotíně v rekreačním středisku Losinka a koná se 29.5. až 30.5. a je to na dobrou věc. Je to na podporu Hemato-onkologického centra dětské kliniky v fakultní nemocnice Olomouc. Chceš tomu něco ještě říct? Doufáme, že přijdete ve velkém množství. Chceš tomu zase něco říct? Dorazte, těšíme se na vás! Přesně tak, Fireball! No. Už to můžu vypnout? Můžu.